cvičení, který se jmenuje Tabata, nese jméno po svém japonském zakladateli a je na něm skvělý to, že trvá jenom 4 minuty. 4 minuty ale hodně, hodně intenzivního cvičení a je vhodný pro všechny sporty, pro všechny sportovce, tak si můžete to cvičit doma a hodí se určitě i při hubnutí, takže klidně můžete vyzkoušet. V těch 4 minutách je to rozvrženo tak, že 20 vteřin cvičíte a 10 vteřin odpočíváte a takhle 8krát za sebou. S tím, že těch 20 vteřin musíte jít opravdu na maximální výkon. Přestávky si určitě neprodlužujte, prostě opravdu jeďte 20, 10 a vydržte to těch 8 kol. Je dobrý si vybrat jednoduchý cviky pro to, třeba dřep nebo klik, něco, co prostě dobře zvládáte a cvičíte jenom ten jeden cvik, těch 8 kol. A jak jsem řekla, na mega maximální výkon, takže si opravdu musíte šáhnout na dno, aby to mělo význam. Já nevím, jestli jste byli někdy na nějakém tréninku, kdy vám bylo špatně, že třeba od žaludku, nebo se vám motala hlava, nebo jste se třeba i pozvraceli, tak to je ta správná intenzita, s kterou by se ta Tabata měla jet, jo? Že do toho jdete, že si opravdu šáhnete na dno a budete se plazit po 4. Jo? Samozřejmě nechci, abyste se pozvraceli, ale abyste měli ten pocit dobrý z toho, že jste opravdu udělali pro to maximum, pak bude Tabata fungovat. Opravdu si vybírejte jednoduchý cviky, abyste je zvládli. A jak často cvičit Tabatu? Když si vyberete nějaký cvik třeba na zadek nožky, na jednu partii, tak cvičte, zkuste jednou týdně, jednou za 14 dní. Každý na to reaguje jinak, každý jinak rychle regeneruje. Takže je to potřeba vyzkoušet, ale doporučuje se mezi tím mít určitě týden nebo 14 dní přestávku, ale zase to můžete kombinovat s jinýma partiema, jo? Takže když si v pondělí dáte Tabatu dřepy, tak ve středu si můžete dát určitě nějakou Tabatu na břicho, ale mezi tím prostě, abyste měli nějaký ten odstup. Kdy cvičit Tabatu, nebo všeobecně mi chodí hrozně dotazů, kdy máte co cvičit. Já si myslím, nechci říct, že je to úplně jedno, ale každý reaguje jinak, na každého funguje něco jiného a je víceméně jedno, kdy cvičíte, hlavně, že cvičíte. Jo, já třeba, kdybych si dala ráno silový trénink, kdy budu zvedat nějaký činky a železa, tak prostě umřu a nezvládnu to, jo. Pro mě je třeba lepší večer, ale zase třeba Luky je schopný už 6 hodin ráno běhat s činkama po baráku, takže opravdu každý na to reaguje jinak, každý má svůj nějakou dobu, kdy se mu dobře cvičí, záleží, abyste se cítili opravdu dobře, jo. A na Tabatu existuje spousta pomocníků. Jo, potřebujete na to mít nějaký dobrý časovač, abyste věděli těch 20, 10 a těch 8 koleček, takže si můžete stáhnout spoustu aplikací do telefonu, různý časovače, stopky a taky je na to speciálně upravená hudba. Myslím si, že když si zagooglíte, tak najdete spousty hudby, která může být zároveň i skvěle motivační, protože jede těch 20 vteřin jde na max ta hudba a pak vám to pípne, víte, že je přestávka a ta hudba se třeba stlumí a pak se zase rozjede, takže vás to vyburcuje ke skvělému výkonu. Já osobně Tabatu mám ráda, cvičení ne zas tak často, protože opravdu si musíte hrábnout na dno, ale mý klienti třeba úplně zbožňují, takže věřím tomu, že si ji oblíbíte a určitě vyzkoušejte někdy se mnou. Mějte se!